Max Expedition Single Sheet je podle mého názoru jedno z nejlepších pouzder. Hlavně proto, že jak je Full Max Expedition zvykem velmi kvalitně vyrobeno, dá se nosit vertikálně, horizontálně pomocí těchto těch na suchých zip. Tady tím akorát přidělat i na moly vazbu. Jinak tady se tam strčit prakticky všechny velikosti nožů, kromě nějakých teda obrovských. Tady Boker Speedlock, dvojka. Tamhle dobře. Pak tady to je Kimura. Tady už je to vidět, že je to kratší, ale to vůbec nevadí. To pouze, když se tady všechno takhle porozepíná. Tak je ten ta klopa taky na suchý zip, takže se dá takhle napolohovat. Já to natáhnu co nejvíc. Jo, tady už je vidět konec toho suchého zipu, takže teď už je to na maximum, co to jde. To samozřejmě všechno zapnu. A teď tam ta figura pasuje do slíp. Jestli se to zaostří, teda. No. Ještě na ukázku takhle tady hrát jedničku. Perfektní. Tady tečko dvoustovka. To už by skoro i sneslo, možná o kousek větší, ale vám to jde. Jinak by tam šel strčit ještě nějaký bodost větší, už takhle. To je tak o palec. Že opravdu tohle pouzdro se mi zdá jako jedno z nejlepších, co se dá na zavírací muž pořídit. Děkuji za pozornost.